Stará se stalo, se s vámi rozloučí, teď si dáme dvě věci dohromady. První se jmenuje Zrada pivovarských koní. Vypráví o spouze dvou zvířat proti člověku. A druhá se jmenuje Rozdíl mezi síkorkou a oslem, což je... Kritici označili tuto věc jako filozoficky nejhodnotnější skladbu od Pešaty. My se v této skladbě vyjadřujeme k tomu, jaký je rozdíl mezi síkorkou a oslem. Jenom pokud by to někdo nevěděl, tak vám to můžeme ještě před tou písní říct. Okay, Roman vám to řekne. Síkorka přeci vítá, osel dělá. Ano. Kdo loučí se s